No, opravdu musím říct, že minulá epizoda vyšla na hodně krátko, takže se vám za to omlouvám rovnou teď na začátek, ale každopádně vás vítám u pokračování hry Harry Potter a Věznice Azkabanu, kde se dneska podíváme zřejmě na úplný konec. Dá se tady vrátit? Nedá. Je to tu zablokované neviditelnou stěnou, jenom tak mě to zajímalo, pravděpodobně tu vlastně stejně nic nebude ukrytého, protože jak říkám, nemyslím si, že v této hře budou ukryté věci. Aha, jo, takhle. No, že by tu byly poukrývané karty, tak abyste je nemohli znova získat. Což se mně ve druhém díle popravdě sice stalo, ale je to spíš proto, že bych jakože nevím, kde jsem je pozapomněl ty karty, no. Ony pravděpodobně jsou spíš někde ukryté v hradu, jo. No, vidíš, kolik jsem si ušetřil práce. Jo, aha, my teďka budeme hrát za Hermionku. Takže asi si to ani ukládat nebudu, na co? Na co, však tady stejně neumřu. A zaletíme si tady do středu pro všechny tady tyhle srandy a pak až to podpálíme. No, respektive asi bych tolik nehrotil ty fazolky. Ten zbytek je daleko zajímavější. A teď to podpálíme. Počkej. Aha, to mi nevyšlo úplně. Tak se otočíme a teď to podpálíme, co? Trochu pyromanie. Takže tam ještě vletíme jednou, asi zřejmě tady s dráčkem. S Norbertem. On to asi není Norbert, ale... Ale, o, počkej, tak tady si zaletím. Počkej, chci ke stropu. Ještě jeden. Hergot. Ber ho. Výborně. No. Jo, takhle to je. Tady jsou prostě náhodně otevírané dveře, abychom zjistili, co se stane. Co když teď na to skočím? Nestane se nic, jenom jsem se hezky proletěl. No, ten zvuk je horší, než když jdu pomaleji, takže... Oh, jejda, kluci, tak vás jsem tu nečekal, vy jste byli nějací moc hr na mě. Auweis. Počkej, tohle by mohl být multikill. Nebyl, já jsem se netrefil totiž ni do jednoho. Hojbečka, jak si dá, tak tohle vypadá na pentakill, hoši. Toto vypadá i na víc. Yes, no tak jenom triple kill. Vzpomenu si na své časy, kdy jsem hrával League of Legends. Beru všechno tohle. A teď házej, no. Házej. To je všechno? No však žije ještě jeden. Vidíte, zbavil jsem se jich naprosto dokonale a teď si vyskočím někam sa, tady. Tak, spousta fazolí, teď už bych si to i uložit mohl, kdyby náhodou, když nevím, jestli se tu dá vůbec zabít někde. Tak tohle bylo hezké. To nám moc nevyšlo, že Hermiono? Aha, tady se dá otevřít dveře, no tak to asi nemá smysl si stejně ten checkpoint brát. Kam pak nás to zavede? Tady musíme začarovat na to. Aha, tak ne. Oni s tama vyletěli sami potvory jedny. Ani jsem k tomu nemusel nic udělat, a už je po nich. Tady s nima je to jednoduché, ale teď tady někde bude ukrytý králík. No, i když to říkám. Ale já chci ještě... Oh! Tak to jsem nečekal, že tu bude kartička. S kama? S tady? Tenhle? Armando Dipper, bývalý ředitel Bradavic, to že by on? Jo, to asi bylo ono. Tady jsem viděl ty karty, obrys mám od jedno, no to asi jo. No, fanfrpálové karty vlastně získáváme asi za to cvičení jakoby s Klofanem, které si pak můžeme kdykoliv zopakovat, přestože Klofan bude se Siriusem někde úplně jinde. Tak, šup. Hergot, to se blbě ovládá ten králík.
On jak skáče, tak to fakt není úplně jednoduché. Ale dveře se nám každopádně otevřely. Ježiši Maria, co děláš, holka? Ty jsi byla nějaká zaseklá. Neprožívej to tak, ty kouzla. Ještě něco tady? Ne. Takže dáme si dvojité depulzo. Což by nám snad mohlo... chtěl jsem říct otevřít dveře, ale nechá nás to vyskočit. Co to bylo? To bylo jakože nějaká scénka pro Ondru Vlčka, aby se mohl 13leté dívce podívat pod sukni, nebo co to jako bylo? To jsem nepochopil. Co? Ty jsi to nějak neprožívala, tak nevím. Jo, to bylo rychle teda, ani klanět jsme se mu zřejmě nemuseli. Teď se asi proletíme s Klufanem, ne? Wait here, Hermione. I'll go see if it's time to rescue Sirius. Be careful, Harry. Still using the power of the time turner, Harry hurried towards the lake. He had to learn who had cast the Patronus spell that had saved him from the Dementors. Had his father come to help him? Had James Potter cast the spell that saved Harry's life? And then Harry understood. He hadn't seen his father. He had seen himself. Expecto Patronum! Tak teďka to už asi skutečně budeme muset zvládnout. No. Tak to se povedlo. Další skupina. Už je to všechno? Yes, ještě bude jedna. Jedna parta, no je. Pryč s tebou. S tebou taky. A teď s tebou. Jo, ještě tady dva jsou kluci, no ahoj. Goodbye. Teď to bude oslnivý výbuch zřejmě. Tak tohle je epická scéna teda. To je, kdyby nevěděl, co udělal. A jak. Does that make sense? Harry, we've got to rescue Sirius from the tower and get back to the hospital wing before anybody realizes we're missing. Right. Let's go. To go. They'll be here any moment. Quick! Go! How can I ever thank? Go! We'll see each other again. You are truly your father's son, Harry.
news of Sirius Black's escape spread throughout the school like wildfire. No one seemed to know how he had managed it. Harry, Ron, and Hermione kept what they knew to themselves. Besides, it was the day of their final exams, and not all of the friends were well prepared. I don't know how you're possibly going to pass your exams, Ron. You've hardly studied a thing. Me? What about you? You spent all that time researching Buckbeak's defense. Please, Ron, give me some credit. I used the time turner to study, of course. I'm aiming for perfect marks. She's always got an answer, doesn't she? Bad news, Ron. Your carpet retractor exam is first. We'd better head up to Professor Lupin's classroom. Shall we take the portrait shortcut to the third floor? Or the stairway? Wow. Tak to musím říct, že jednak si vůbec nepamatuju, že by to na konci měly být někde jako zkoušky. To vůbec nevím. A jednak jsem vůbec netušil, že to bude tak rychle, ten konec příběhu. No tak teď mě asi čeká to, že si vůbec nepamatuju, kde je ukrytá ta místnost, kde byl Freda George, ale abych tam chtěl zajít jako první. Já bych se chtěl první podívat k Fredovi Georgeovi, kde to sakra bylo. Tady si můžu zopakovat ty cvičení. Tady teďka jako být nepotřebuju. Tak kde to bylo sakra? To bylo ve společenské místnosti? Já nevím, budeme zkoumat. Já než se vydám na ty zkoušky, což bychom si mohli nechat. Počkej, kde to sakra jsem? Co to sakra je? Ta truhla nejde otevřít. Kam jsem to sakra vlezl? Kde to jsem? Já to být nechci, já jdu pryč. Já to nebudu. To ne, já jdu pryč. To je asi do sklopení. Já chci... najít Freda a Georgíka. To je někde... Co chceš? Hey, Potter! Interested in buying a collector's card? No to jsem. Beru. Víc jich nemáš? Máš. Jo, to se musí chodit za ním se musí chodit jako po jedné, jo? Tak počkej, ale já se jdu ještě podívat, jak to tu vlastně sakra bylo. Kde oni ten Freda George? Tohle ne? Není to ono? Yes! Jo, takhle, to můžeme taky u něj nakoupit. Aha, tak počkej, tak kluci, já si jdu koupit k vám, co máte, jo? Koupím si tady kartičku. Co bylo tady? Taky karty? Jo, to je... Že od této jsme odpomohli Draku Malfoyovi. Beru i kartu. A... Vy už tu nic nemáte? Já si myslím, že se od nich dá koupit nějak... Jo, když nazbírám všechny ostatní, OK, já ti věřím. Jo, tady jsou hesla. Takže nakoupíme si hesla k portrétům. Jo, tak já si nakoupím všechny. Budeme tím pádem moc příště prozkoumávat hradasy. Ještě mrknu určitě na to. Mrkneme se, co jsme otevřeli jako za karty, ale já si vůbec nepamatuju tenhle konec, to se musím fakt přiznat, to bych fakt si nespomněl. Já nemám kotlové koláčky a nedají se tu koupit, že já mám fazolek, ježišmarja. Beru. No. Počkej. Nekoupil jsem si jich náhodou. Jo, to dostaneš jenom jeden. Ježišmarja, to je systém. Toto fakt mohl vymyslet jenom někdo opravdu inteligentní. Abys to kupoval takhle po jednom jako hňup. Doufám, že těch hesel máš ještě 50, jo, kolik mi jich chybí.
Ježíši Kriste, ještě tolik. Ach bože, tož to, ne, to než nakoupím, tak to budu. A na další už nemám zase, že? No jasně. Páne bože, kluci moji, vy jste drazí teda. Ale když potřebujete 20 kotlových koláčků na takovouhle blbost. Jo, tady se dá otevřít obraz. Jo, počkej, to musíme asi všichni tři. A jenom fazolky, co s něma? Tady další fazole. A jinak nic no, tak my bychom museli u Freda a George nakupovat do nekonečna ty... ty kotlové koláčky, což by trvalo asi měsíc, tak jdeme ještě tady za tímhletím týpkem. Ten nám ještě něco prodá. Já jsem very interested in, ale já bych byl rád, kdyby se to dalo kupovat rychlejc teda. Ó, tak tohle je drahá, na tu ani nemám už, no vidíte to. Ale nakoupil jsem jich teda hodně, o tohle bych měl mít heslo. Ne? Tak zrovna od toho nemám, no. No, každopádně... to vypadá na situaci, ve které jsem se úplně asi ocitnout nechtěl. A to je taková, že budu muset prohledávat velkou část hradu a plnit nějaké úkoly. A nebo bych mohl jít na tu zkoušku příště za panem profesorem Lupinem, ale počkej, tebe mám? Mám. Proč se to neotevře, když od toho mám heslo? No vidíš, že to jde. Tak mi dej tady fazole a já jdu sem. To se nechce otevřít, předtím se to ale otevřelo. Já to viděl, že se to otevřelo, proč se to nechce otevřít teď? Co to je? No tak jdeme jindy. Jinudy teda. Ale teda je fakt, že ta hra byla šíleně krátká, jako. Když si vemete, že já kdybych... Jo, počkej. Tak to jsem tam... Takže bychom to sem nacpali. Takže bychom to ještě vecpali do této epizody. Asi jo. No asi to dáme, no. Tak No já věřím, že to je obtížné. Jdeme se mrknout na kartičky, že těch máme hodně. Tady nám toho jsme měli? Nevím. Etherel vždy připravený, slavný tím, že útočil pro ní za nic a proklinal nevinné kolem jdoucí. Zemřel v žaláři. Tohoto jsme neměli. Edgara Stoudugera, vynálezce lotroskopu. Crispina Kronka. Poslán do Azkabanu za to, že pokračoval v chovu Sphinx na své zahradě navzdory opakovaným varováním. Tohle jsme taky neměli, to je Grogan Stamp, oblíbený ministr kouzel, jmenován roku 1811. A Armanda Dipeta jsme měli, tohle taky. Tady nám přibylo hodně věcí. Tohle ženskou jsme neměli, Dimfa Famageová. Slavně unesená Rarachy během prázdnin v Cornwallu, poté známa tím, že se jich k smrti bála a neúspěšně se pokoušela přesvědčit ministerstvo kouzel, aby je nechalo vyhubit. Co dál? Carlota Pinkstová, slavná bojovnice za zrušení směrnice a utajování mezinárodního združení kouzelníků a přiznání všem mudlům, že kouzelníci pořád existují. Byla několikrát uvězněná za nápadné a umyslné provozování kouzel na veřejných místech. Dorcas Velbelovedová, zakladatelka společnosti pro sužované čarodějky. Elfrida Kleggová, to mi něco říká. Hlava rady kouzelníků, tak asi ne, asi si to pletu. Tuhle jsme si už četli. Počkej, tohle jsme si nečetli. Kliodnu, irská druidka, která objevila vlastnosti měsíční rosy. Gunhildu jsme měli a Mirabella Planketová, slavná tím, že se zamilovala do mořského muže z jezera Loch Lomond. Když její rodiče zakázali snětek, sama se přeměnila v tresku, nikdo už nikdy neviděl. Zajímavé teda.
1973. A Hesper Starkeva, čarodějka, která studovala využití fází měsíce při přípravě lektvaru. Taky zajímavý poznatek, tady jsme tyto dvě už měli. No, kouzelných tvorů nám teda chybí víc než dost. Ale každopádně tady jsme to trošku zaplnili a přitom už žádnou kartu nemůžeme získat od Freda George, ale pořád je můžeme jako nakupovat od toho studenta. Každopádně jsem vůbec netušil, že jsou tady ty závěrečné zkoušky, jo. To jako musím se přiznat, že to jsem si teda absolutně nepamatoval, takže tahle epizoda bude delší jenom díky tomu, že si tady dáme tuhle závěrečnou zkoušku a pak to asi budu muset už ukončit. Protože mě to vůbec nenapadlo, že tady něco takového jako je. No, tak jsem se zabil při zkoušce. O, ono mě to poslalo sem. Moudré rozhodnutí pro tuhle hru, jinak bych ji totiž dost pravděpodobně i vypl, jak by mě to nasralo. No, přijeď. A mám tě. Tak, a kudy teď nahoru? Tudy? Doufám, že to udrží ta hůlka dostatečně dlouho teda, vypadá to, že do nekonečna. Šup. Tak a kudy teď? No kudy teď? Jo, tam asi. A nahoru se nedá nic, tam není žádné překvápko tady? Asi není. No tak musíme teda na druhou stranu. To bude asi samého Psando. No teď se dívám nahoru, jestli tady nejsou další, zase to minu. Já tak nemám rád tyto části kvůli tomu, že tady se strašně načekáte, že nemůžete prostě jednoduše běžet a něco dělat, že prostě musíte čekat. No třeba teď. Tady aspoň jezdí to druhé, že jedete vy a objekty pod váma se nehýbou, to mám daleko radši. Navíc si tady můžete jenom takhle hezky odskočit a jedete dál. Tak, ukaž, co tu máme dál. Zavřené dvířka, tak tam se asi dostaneme až posléze. A nebo si to odemkneme tady tímhle asi spíš, co? Jo, přesně tak, odemkli se nám vnitřní prostory. Aha, ale ne tyhle, takže musíme dojet zase na další část, tam kde je knížečka pravděpodobně. Tak. Ježišmarja, kostlivec. A nemuseli na něj být minule dva? Jak to, že ho zvládnu teď sám? Jo tak, když do něj zakouznu dvakrát, tak to je zajímavý paradox. Ahoj. Já myslím, že s váma to nebude zas tak složité. Dostali jsme nějaké teda dýňové paštičky. Hop, a jsme nahoře. Tady se aspoň trochu vyzásobíme nějakýma dobrotama. Jo, pečky, tuto je ale teda hodně nebezpečná část, to se mi nelíbí. Počkej, kudy mám jít? Tady nic. Tak... Jo, budeme skákat, aha, tak to mám radost. To mi vždycky totiž šlo. No ale dneska jsem hotový Minecraft parkourista. Tak, to jsme zvládli jednoduše. Hezky. Hop. Tak, štít bychom měli a můžeme asi dál. Tak, tady už je to doufám na konci. Ano, máme tu knížku, tak je to dobrý. Tak, další to dvojité dveře. Jo, počkej, co to? To jsem tady dneska dlouho neviděl. Nebo ne dneska, to jsem neviděl v téhle hře snad vůbec. Byly tu vůbec tyhle potvory? Že si je vůbec nevybavuju. Tak ještě jednoho a je po nich. Pakuj do díry. Tak, no, už si tam, výtečně. Cesta jde dál a dál, to je dobře.
Taky by mě zajímalo, jestli i za tohle jsou ty bonusové místnosti. Nebo jestli tady jste jenom známkovaní. Když to teda má víc zkouška. Ty jsi byl nějaký nedopřejný oproti tvým kolegům. Tam si mám jako doskočit pro 4 fazole, jo? To určitě. A nechat se zavraždit, to jo. Tak. Tak, tak a ne jinak. Co teď? Počkej, jako vážně, co teď? Jo, takhle. Lol, tak tohle nevypadalo úplně tak, jak bych čekal. What? Tohle bylo divné, ale dobře. Nebo jsem divný jenom já, ale mně to přišlo dost divné. Ovšem, tohle se asi za tu srandu vyplatilo. No to určitě. Wow, pěkně. A tady můžu někam doskočit? Yes, můžu. Můžu. Huhu. Dobrý. A jdem dál. Tamhle na to chci já začarovat. Což se povedlo. A jsem zachráněn. No. To vypadá na to, že když stoupnu na tu věc, že mě to schodí dolů, co? Tak já tam spadnu sám. Tak házejte, kluci. Já totiž už na vás znám taktiku. Stačí prostě vám to hodit zpátky a vás to zabije. To je nejlepší, když vám vlastně váš soupeř poskytne zbraň, kterou ho můžete porazit. Co? Co na to říkáš? Jak to vidíš? Vidí to velmi podobně jako já, protože už nevidí, protože po něm. Tak ideální. Tady na této straně to bude určitě to samé, co? Akorát tady jsou kostlivci pro změnu. A tím jsem otevřel co? Co? Fakt? Jako fakt? Seriózně? Co jsem tím otevřel? Jo, to mě vrátí na začátek. Jo, takhle to je. Takže ono je to reálně tak. Ne, já jsem se umáčkl. Ono je to reálně tak, že vy můžete buď sem jít nebo nejít asi. Tak mě zavez na druhou stranu už. Už mě to tu neba. Hop. A hop. Jo takhle, my z toho středu můžeme se nechat přitáhnout. To je lepší varianta asi. Tak jo, přesně takhle jsem to měl udělat celou dobu. To bylo všechno? Aha, tak jo. I do believe you could do better though. Care to give it another try? Ne. 80% mi bohatě stačí. Absolutely, Professor McGonagall. Ježišmarja. You may find this a bit more challenging than our previous exercises. Collect all 5 challenges. No, já ti věřím, McGonagallová, ale já na to dneska nemám náladu už. Já nemám chuť hrát další procvičování. Tady nám chybí nějaké věci, jak vidíte, ale každopádně doufám, že se vám dnešní part líbil. Ještě asi jeden přece jenom časem dám, kde teda dohraju všechny tady tyto věci, najdeme všechny kartičky, které mi chybí. A nebo nějakým způsobem se vám to pokusím dodat, ale příběh máme za sebou, takže doufám, že se vám líbil a uvidíme, co 4. díl, protože tam si nejsem moc jistý, jestli ho vůbec točit, protože ta hra není moc dobrá, ale určitě zkusím 1. díl toho let's playe a podle toho uvidíme. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud dodejte tady like, odebírejte kanál, můžete ho podpořit tlačítkem připojit se a já doufám, že se uvidíme u nějakého příštího videa.